Dnes vám nabídnu luxusní bydlení v malebném prostředí Prahy 5 Slivenci v rezidenci z roku 2015. Svým vysokým standardem byt odpovídá těm nejnáročnějším požadavkům na moderní bydlení. Velkorysé 4+ KK zabírá více jak 90 metrů plochy. Kromě 4 pokojů a vzdušné kuchyně nabízí například samostatnou toaletu a šatnu. Výhodou je i prostorná předsíň. Vybavení zahrnuje kvalitní dřevěná okna, značkové podlahové krytiny či luxusní sanitární techniku a předokenní žaluzie. K bytu navíc patří opravdu velká sklepní koje, vlastní garážové stání a prostorný balkon s výjimečným výhledem přes zeleň Chuchelského háje na celou jižní část Prahy. Tato vilová čtvrť je situována v ulici U Svahu, kousek od centra Slivence. Veškerý občanský komfort tak budete mít doslova před Prahem. Najdete tu například mateřskou a základní školu, restaurace, poštu, městský úřad a sportoviště. Autobusová zastávka se nachází pouhých pár set metrů od bytového areálu, tramvaj zajíždí na sousední Barrandov. Blízkost městského okruhu zaručuje perfektní dostupnost do celé Prahy také motoristům. Věřím, že vás má dnešní nabídka zaujala a brzy se tu s vámi potkám na prohlídce.